Socialbejt. Už je to strašná doba, co já socialbejt, že máme 1,670 uploadů, obyvatele 3, 2 asi, nevím, buď čekají více aktizet, ale mě očeká, že jeden den díl má pěma jako Pima nikdy neměla pěkně obsah, že pokud jsem to dělal Pima, vyjíždě si třeba prvé Pima, protože ten díl vlastnila ten je vlastnil kanál Fanda, no tak nějak, tak ten se ten kanál jmenoval, a jiní ty tři čáky, tam běžela kazet a vypimo. Vy to nevlastníte ten díl. To si třeba pojďte prvé, vy ten díl nevlastníte. To pěkně jenom celý, že já to můžu vydávat, protože jej akta Z patří po starou. Ty po stejný dancing kanál, který skončil a byl názven Pimou. Jsem ho takhle jako chápu, nebo vy jste vyjádřili jako Pimu a jenom se zrušili to, že oni tam měli aktu zjet. Jediný kanál, který aspoň měl něco pro sebe. Vy Pimu, vy jste jediný, který si kanál zrušili, jen z toho důvodu, že to byla akta Z, byly tam brutální scény, když do té se nepatří, ale hej, když máte nějaký film, kde jí tam nahráte, film, tak si aspoň pojedete na to, co tam vydáváte, a pak si vědomíte, že no, my se to všeho jdi, jako no, tohle, jo, ale si už jde ten váš kanál, který už by budete v tom máte taky dost brutální, ty. To je brutální filmy, že? Já se konečně se udělal, jako tak to se někdy díly jako vlastně jeho jediný díl, pěkný pes, tedy Hell Dog nepatří Primě, patří ke stejnému tenizní kanálu, který už není a to jsou takové ty žluté třičáky. Ten kanál existoval nějaký roce a kanál se říká, tak to ne, tak nás zrušíme, protože se jsou tam zambutání scény, tak to zrušíme, že jo, necháme si jako jediný je pěkný pes. Proč by jo? Vy jste... Já bych ho, já se napis, nebo nás prostě zničil jediným jedinou pěsem, že prostě nejsem teda vás copyrighty na to, co vám nepatří. Uvěřujte si, že ten jeden díl a všechna ta a všechna ta kazet vám nikdy nepatřila. Patřila ke stejnému televiznému kanálu, který už není. Dřív existoval, vy jste to zrušili, podle mě, protože mělo se dívat na Pimu, že se děje na aktu Z, protože bylo se zářivnější, a vy Pimu to zrušíte jen to, ale jste měli nějaký sedovatel. A tak to se zřejmím, a vy jim dáte jakože že nevím, Blizzard, je to nejlepší díl, není. Nikdy vám nepatřila akta Z, jo, nikdy. Ty dvoje, ty jsi mě nevím.
Egypt. Zeus, to je great, ok, tak když jsme Rusu. Dejme král. No, mě to vypadá... Tady. Vládcích, no. Ok. Pirvátil. Stauromius. Jenom by tady žijí. Nebo všichni, to je, že by se můžu. Já se až budu mít obě dvě, tak to aha. Všiče. Za měsíce budu mít 251, za čtyři měsíce 265, to za... Jo. Jeden rok a dva měsíce. Jeden rok, čtyři měsíce. Ty fuj. Řekl bych, že by já, no. No a za pět... Za pět let budu mít sedm... sedm... To je takový odkaz na panici Feliz za ten, co zazumím, skvěle. Aspoň něco. Takže, teď jsme na... Tady. To je mezi, jo, když to důle. Aha. O, co je, jo. No, to už to bylo vlastně. Čím větší dech budu já mít, tak... Je to, ani my jsme měli 7,89. Když budeme mít 7,83. A 8,89. A v roce 2009 budeme 264 tisíc. Nic zemětíte. Co se děje, to je skoro... Sot, nejsem... To se tři? Ne. August. O, jde se na míň. Ne? Jo. To strávám, když já musím si... Ale vyšlo TF2, pokud to ještě nevíte, tak se tam podívejte. A sociál vědom. No, oktober 19. Dej se 16. Dej se 16. Počkej. Okay, we need to do it, yeah, so you can just...